Když se vrátíme k tomu zákroku Rufeho na Ondru Koláře, tak Petře, se tě zeptám, jestli v tom vidíš vyloženě brutalitu, anebo slyšel jsem třeba Alistaira McCoysta, že i den poté v nějakém podcastu, v rozhovoru říkal, to je normální souboj o balon. Prostě, a neměl by dostat jiný trest než normální trest za červenou kartu. Tak mluvím za sebe, tak můj názor je na to od začátku jasný. Já tvrdím, že do toho šel úmyslně, ta noha se zvedala. Když chceš, tak jako útočník podvědomě víš, kde ten golman je, můžeš tu nohu stáhnout. Tady vidíme, že vlastně tam jakoby ta noha se ještě zvedala. Já prostě tvrdím si svým názorem, že to udělal úmyslně. Neříkám, že ho chtěl samozřejmě zranit, ale šel tam jako úmyslně, takhle tu nohu zvedl, aby do něho šel natvrdo. I na mě takhle působil Rangers celý zápas, že vlastně si neberou vůbec žádný servítky. Celkově na mě oni působili hrozně negativně a bohužel jsem si u nich udělal takovýto škrtnutí, jak mám zprávy i tady, jak se chovali tam ke slávistům. Tyhle zákroky, které teďka vidíme, to jenom jakoby potvrzovali a tvrdím prostě, že to byl úmysl. Mm-hmm. Měl by dostat obrovský trest, někde jsem slyšel dobrý názor, že by měl dostat takový trest, jak je Kolář Marot. Já tvrdím ještě víc, že by prostě měl být potrestaný hodně, protože tohle je za mě úmysl. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.